Ger granat! Kde je? Kde je? To se ti odrazilo do zadní, vole. To se ode mě odrazilo do zadu. To se mu odrazilo do zadu, vole, úplně do prdele. Ty pičo! Ty pičo! Uhni, já jdu do zadu, už ty žápečka! Ty kurvo! Rockstar, ty kurvo! To z toho vrchu. Hej, já tam prostě to jedu, vole, po tom laně mrdat. Co na mě, vole? Ty pičo, jak to tam bylo? Ahoj. Teď já. Tam se nedostaneš, vole, tam nemáš jak spadnout. Ty kurvo! Aha. Tak bylo co? Já jsem zase na vrchu, vole. Pojď, Arku, kloký, vole. Nebo posral jsem. Ty pičo, ty jsi mě zašla! On tě ujumpoval. Já jsi prděl! Jo. Ty jsi mě zašlap, ty kokot! Ale jump mě taky, neboj. Či jak můžeš, jako tam můžeš zašlapnout, ty vod. Běž ode mě, kurva! A Luger, no! Jsi měl dvě APčardu. Ne, měl čtyři. Pičo, se mě, kurva! Čau! Ty kurvo! Ten ne, já nevím, že ten postižený retard mě zablokoval, abych nemohl vylez z té lanovky. Postižený retard. Hardcore forever. Není možné, já jedu dolů a nikdo mě tu neblokuje, tomu nevěřím. O, já jsem vylezl z lanov. Ano, samozřejmě. Ano, ano, kolik jich tu je? Co jsi se nahoře? A dost, dojete si to sami. Pičo, prestaň zhebovat, vole. Zhebovat? Tak jsi mě mohl zabít i kreténem. Já nemám žádný tam, kdo mě mám zradit. Zhebovat?